Já vás moc vítám u dnešního živého vysílání z jednoho krásného místa v Praze, kde budu psát moji knížku. Poskytli mi azyl, takže jsem moc za to ráda a určitě se v mých stories na Instagramu dozvíte během následujících dní víc. Dnešní vysílání na stránku Detoxikuj život je na téma negativní upíři nebo lidé, kteří z vás odčerpávají energii. Já vás tady srdečně vítám, poprosím vás o zpětnou vazbu, jestli mě dobře slyšíte, jestli mě vidíte, jestli nám funguje spojení. A jsem moc ráda, že tu s vámi můžu být. Omlouvám se vám za několika denní prodlevu, což nebývá mým zvykem. Mrzí mě, že jste nějakým způsobem přišli o tu svoji dávku motivace, jak jste mi psali, a na druhou stranu cítím velký vděk, že to tak máte a že na moje živá vysílání chodíte. V tom dnešním vysílání teda budu mluvit o energetických upírech, protože je to téma, o které si často píšete, a rovnou avizuji, že v následujících dnech proberu do hloubky to téma vnitřního klidu, které jsem avizovala ten minulý týden, takže určitě o to téma nepřijdete. Takže já vás ještě jednou srdečně zdravím u dnešního živého vysílání. Děkuju za vaše zpětné reakce a jdeme na to. Energetické upíry můžete potkat naprosto všude. Může to být váš nadřízený, může to být spolucestující ve vlaku, může to být kolega, může to být váš partner, může to být rodič, je to úplně jedno. My totiž tu naší energii odevzdáváme, aniž bychom chtěli. Nejprve se ale pojďme bavit o tom, jak ji získáváme. Energii získáváme buď hmotným, anebo nehmotným způsobem. Hmotným způsobem ve formě jídla nebo pití a nehmotným způsobem ve formě radostných pocitů, lásky, sdílení s někým vám blízkým a tak dále. To znamená veškeré pozitivní pocity, které v sobě nějakým způsobem dokážete specifikovat, tak to je potrava, to je vaše potrava a tou vlastně rozšiřujete vaše energetické pole a je to nehmotné přijímání energie. Energetičtí upíři, ať už vědomně anebo nevědomně, nám tu energii velmi rychle a velmi silně odčerpávají. K tomu odčerpávání, byť vy si to nemyslíte, dáváte většinou bohužel nevědomé svolení. To znamená, něco ve vás není nastavené tak, jak by mělo a tito lidé se velmi snadno na vás připojí. A vy to samozřejmě poznáte a nevíte, proč se tomu tak děje. Jsou to přesně ty situace, kdy jdete k někomu na návštěvu, on na vás pustí jeho lavinu slov a vy jdete z té návštěvy a cítíte se jak zmlácení. Nebo jdete na návštěvu k rodičům a po dialogu s nimi nebo po tom rozhovoru s nimi přijdete domů a doma to na vás dopadne a chce se vám brečet, najednou jste unavení, nechce se vám nic dělat, nemáte na nic náladu. Zkrátka, jako kdyby z vás někdo opravdu vysál veškerou energii. A ono se to tak děje, i když se to může zdát jako poměrně abstraktní proces, tak se to tak opravdu děje a je dobrý to zastavit, anebo alespoň nějakým způsobem korigovat. Protože jinak byste se pořád dokola dostávali do neprospěšných stavů a do těch propadů emočních, které neprospívají vůbec nikomu. Máme takový hlavní čtyři typy energetických upírů. Ten první z nich, to je trpitel. To je člověk, který kdykoliv ho potkáte, tak s ničím není spokojený. To znamená, v zimě nadává na zimu, v létě nadává na vedro a na to, že je léto. Na všem si něco najde a jakoby vás nutí nebo vás vtahuje do toho dialogu, který vám zkrátka není příjemný, protože víte, že ten člověk, jakmile tam vejdete, jakmile s ním navážete nějaký kontakt, si bude neustále a dokola jenom stěžovat. Ten druhý člověk je takzvaný dotýkač, to jsou takový ty lidi, kteří nějakým způsobem narušují
tu vaší nejužší soukromou zónu a mají pocit, jako že se o vás musí otřít ramenem nebo dotknout se vaší ruky při hovoru. A vy jako vnímáte vnitřně, že vám to je nepříjemný, ale většinou vědomě nevíte, že už tady tím gestem, které vám je tolik proti srsti, odchází k tomu člověku spousta vaší energie, takže se pak taky cítíte takový jako přepadlý nebo malátní. Ten třetí typ, to je provokatér, to je člověk, který chce vaši negativní emoci. To znamená, že do vás reje, že do vás šije, že nějakým způsobem vás popuzduje a snaží se ve vás vyvolat vztek anebo nepříjemný pocity, jakoukoliv emoci, z který on pak čerpá úkoj. Ten čtvrtý typ je manipulátor a ten hledá díru nebo skulinku ve vašem sebevědomí a snaží se skrz tuhle skulinku udeřit na ty vaše nejcitlivější struny a nějakým způsobem ve vás prohlubovat jakýkoliv pocit viny. To znamená, pokud takový člověk ví, že máte nějakou slabost, že se vám třeba něco v životě nepodařilo, nebo že vás mrzí, že jste něco důležitého z vašeho subjektivního pohledu nezvládli, tak on přesně toto téma použije tak, abyste se cítili ještě hůř, abyste se cítili tak, jako když v tom problému pořád jste, abyste si dávali za vinu, že se to stalo. A pak ještě může být takový pátý typ, který je kombinací nebo kombinací některých z těchto čtyř typů, o kterých jsem mluvila. Velmi často s námi takto zachází rodiče, dělají to tedy nevědomně. Velmi často se to děje opravdu ve vztazích, ať už na pracovišti, nebo ať už v partnerských vztazích. A nás to samozřejmě trápí, protože pokud po nějakém setkání nebo po nějakém dialogu s někým máte vždycky pocit, jak když na vás někdo hodil deku a jste unavení a vaše nálada se změní jako mávnutím kouzelného proutku, tak určitě víte, že to není dobrý, že to nikam nevede a že to pro vás prospěšný zkrátka není. Co s tím? Toto téma je velmi obsáhlé, ale já se vám pokusím říct jenom tři takové body, na které je fajn zaměřit pozornost a zamyslet se nad nimi a které opravdu pomáhají, pokud se chcete z těchto věcí nějakým způsobem dostat. Ta první věc je, nepředstírejte, že je všechno OK. Vy opravdu nejste povinni do sebe jako jímka na odpad vtahovat veškeré negativní věci, které na vás chce vaše okolí hodit. Tato rada pomáhá hlavně s tím trpitelem, protože tito lidé neustále otravují vzduch v místnosti tím, že si stěžují. A ono už to má pak až neúnosnou mez. A vy máte opravdu právo se vůči tomu vyhranit a nastavit si nějakým způsobem tu hranici a umět se ozvat. Není to o tom, že byste tu reakci použili, abyste vyvolali nějaký afekt, abyste byli zlí nebo abyste byli nepříjemní. Je to o tom, že my velmi často sklouzáváme do takové role, že to jakoby vydržíme, jo? Že si jako povzdechneme, že ten člověk takový je, a držíme, a držíme, a držíme, dokud nám není fakt blbě a pak se sklesle odplazíme se vyspat anebo nějakým způsobem si my dál postižovat někam jinam. Ten člověk opravdu to většinou dělá nevědomě. On jede v tom svém neprospěšném myšlenkovém módu a nechápe, že jeho chování je takhle vnímáno. Jo? To znamená, pokud máte ve své blízkosti trpitele, a nebo jakoukoliv kombinaci, kde ten trpitel je, tak se vymezte. Řekněte, že vám to je nepříjemné. Snažte se změnit téma hovoru zcela vědomě a snažte se tomu člověku podsunout to, že z toho neprospěšného myšlenkového kolotoče se opravdu nedostane, pokud bude neustále ty neprospěšné negativní myšlenky rozmnožovat. Takže to je první bod, nepředstírat, že to je v pohodě. Ten druhý bod je takový to uvědomění si toho, že někteří lidé v našem životě pro nás nejsou vhodní právě teď.
To právě teď říkám proto, protože my, když máme s někým omezit anebo úplně utípnout kontakt, tak je to pro nás těžký a ještě těžší to je, pokud to je někdo v rodině, nebo pokud to je kamarádka, nebo pokud to je kamarád. My pak velmi jako válčíme s tím, jestli nejsme sobecký a neumíme jakoby zvážit, jestli je teda důležitější to, že my se s tím člověkem cítíme opravdu blbě, anebo jestli je důležitější to ho vyslechnout a pomáhat mu na vlastní úkor, aby on se cítil lépe. Tady je třeba se zastavit a opravdu si zvědomit to, že ve chvíli, kdy vy cítíte, že vás to vyčerpává a že vás to vysává a je to, má už to neúnosnou mez, tak je dobrý si zvědomit, že holt ten člověk není pro náš život ten pravý v této etapě. To znamená, ten kontakt eliminujte nebo ho alespoň omezte na dobu určitou. Někdy stačí měsíc a ten člověk buď si se svým problémem začne jakoby nějak si s ním poradí, to znamená, pokud nebude mít tu vrbu, nebude mít vlastně, jak já říkám, tu jímku na ten odpadu, který by to házel, tak začne buď s tím problémem něco dělat, což vy mu můžete i nabídnout pomoc, pokud ten člověk ji bude chtít jakoby k těm krokům, aby se z toho dostal. Ale oni to většinou nechtějí, oni většinou opravdu chtějí si jenom ulevit. A nebo si holt najde někoho jiného na tyto litánie a na tyto dialogy. A vy potom můžete dál toho člověka ve svém životě mít, ale už v tom nebudete vlastně tak aktivně, nebudete v tom tolik ponořeni. Takže to je ten druhý bod, který vám opravdu doporučuju, pokud to má pro vás neúnosnou mez, pokud ten člověk nereflektuje to, že mu řeknete, že to pro vás není OK, tak vyřaďte ten váš vztah z vašeho života na dobu určitou. Zkuste napřed třeba 14 dní nebo na jeden měsíc. Můžete si klidně nějakým způsobem pomoct s berličkou nějakého zástupného problému, že teď máte hodně učení nebo hodně práce, ale dostaňte se z toho energetického negativního vlivu, protože jinak na tom budete vy hůř a hůř a ten člověk, pokud nevnímá tu vaší hranici, tak on vlastně žádnou stopku nemá, takže on bude pořád stupňovat to energetické odsávání a vy se po každém setkání s ním budete mít chuť, nechci říct zabít, ale budete mít chuť usnout. A pak jsem ještě chtěla říct ten třetí bod, který považuji za důležitý. A to je, nedělejte podobné věci a používejte kompenzaci. To znamená, neoplácejte tím samým. Pokud vás kolegyně nakazí, pokud nějakým způsobem hodinu posloucháte, jak je všechno špatný, jak je šéf hrozný, jak se jí nedaří, tak my máme velmi často tu tendenci stáhnout tu naši koncentrovanou pozornost z pozitivních, prospěšných myšlenek, to znamená z toho, co se nám v životě daří, to, co nás baví, a začneme taky v našem životě vykutávat negativní věci a dostaneme se do splínu, do úzkosti a do negativního nastavení a ovlivňuje nás to a jsme samozřejmě potom zase vyčerpáni a unavení. Takže pokud už se to děje, neoplácejte tím samým, nenechte váš mozek se koncentrovat na negativní věci. Snažte se opravdu, když už to podstoupíte a když už nechcete tu místnost opustit, nechcete eliminovat ten styk nebo ji nechcete vyloženě konfrontovat s tím, že toho máte dost, to kompenzovat prospěšnými věcmi. To znamená, jakmile bude po podobném rozhovoru, zavolejte někomu, o kom víte, že vás inspiruje, že vás motivuje, že vám tu energii naopak dodá. Někdy stačí dvouminutový hovor, kde se lidi baví o pozitivních aspektech a vy se mnohem rychleji z toho zrestartujete a nespadnete do toho negativního uvažování, které vás může na pár hodin, někoho i na pár dní úplně sejmout. Takže to jsou takové tři nejdůležitější a nejrychlejší tipy, které pro vás dneska tady mám, protože mi to téma přišlo poměrně akutní, jak pisatelka psala v tom e-mailu, takže doufám, že jsem tímto způsobem mohla pomoct. A určitě se k tomuto tématu ještě vrátím v následujících dnech
abych vás seznámila s dalšíma technikama a ukázala vám už na přímo konkrétních specifických případech, jak můžete krok za krokem postupovat. Takže já vám moc děkuji, že jste přišli na moje dnešní živé vysílání. Budu se na vás moc těšit na zítra, kdy proběhnou živá vysílání 2. Témata i hodiny budu včas avizovat ještě během dnešního večera tady na stránce Detoxikuj život. Chtěla bych vám poděkovat za trpělivost a jsem moc ráda, že jsme tady zase mohli sejít a že jsme nějakým způsobem mohli spolu sdílet prospěšnou kolektivní energii, na kterou já věřím a která si myslím, že je velmi fajn, pokud je opravdu prospěšná, protože kolektivní negativní energie je zase úplně na tom protipólu. Ta je velmi neprospěšná, takže tady záleží opravdu, jak ten člověk je nějakým způsobem připravený se podívat pravdě do očí a nějakým způsobem zjistit, v jaké té kolektivní energie se nachází. Budu moc ráda, když mi napíšete do komentářů pod toto vysílání, jestli jste se ve svém životě setkali s negativním upírem, nebo jestli ho ve svém životě ještě máte. A budu moc ráda, když mi tam napíšete, jak jste se s tím eventuálně vypořádali. A budu se na vás těšit opět zítra. Takže krásný večer vám všem a mějte se krásně.